Dobrý den, vítám vás u dalšího videa, tentokrát z kávové plantáže. Dneska si řekneme něco o zpracovávání kávy. Proč se vlastně bavíme o zpracovávání kávy? Důležitá je chuť kávy, ale samozřejmě cílem je dostat tohleto, znáte jako plod kávy, a tohleto je jako zelená káva. No a zpracování je to, co nám to umožní. Tohle je zrnko kávy, které když otevřeme, tak vypadá vlastně takhle. No a jednou z metod zpracování musíme docílit tady, že dostaneme taková kávová zrna, ještě s košilkou, ještě to není vlastně oloupané, není to čisté zelené zrno. No a zpracování kávy jsou tři základní druhy a dneska si řekneme o nich, to znamená buď to suchá metoda, pak je mokrá metoda, anebo kombinace tady těch dvou, a to je takzvaně honey alias medová metoda. Pojďme si říct něco k mokré metodě. Mokrá metoda vyžaduje obrovské množství vody, což třeba tady v Africe je o to nouze. Ale proč je tolik preferovaná? Jde o to, že vlastně já mokrou metodou vyzdvihuji chuťový profil zrnka kávy. To znamená, neovlivňuji chuť kávy víceméně jakoby tou fermentací, ale už při tom pěstování je důležité, co v tom zrnku je. A jaký je postup při mokrém zpracování? Jde o to, že potřebuji se zbavit dužiny. Tu dužinu společně s kávovým zrnkem nasypu tady a na tomhle stroji získám vlastně zrnko, které bude skoro čisté. A to dám tady do kádí, kde nechám 10 až 72 hodin fermentovat a následně usuším. Hlavní výhodou mokrého zpracování je to, že neovlivňujete vlastně tím zpracováním chuť kávy. Proto se hodně používá při výběrových arabikách, při různých speciálních mikrovoltech a podobně. Tou nevýhodou je, jak už jsem zmiňoval, obrovské množství vody, které budete potřebovat na to, abyste si tuhle metodu mohli dovolit. Další metodou zpracování je takzvaně suchá alias naturální metoda. Ta je o hodně ekologičtější, protože na ní nepotřebujete takové množství vody. V zásadě jde o nejstarší způsob zpracování kávy, který se používal už ve staré Etiopii. A tady v Africe je vlastně hodně taky rozšířený. Protože je vlastně jakoby nejjednodušší. Na africké postele rozmístíte pozbírané třešně a ty necháte usušit. Po usušení dáte celé třešně opět do mechanického stroje, který vám oddělí slupku od zrníčka. A zrníčko dáte opět na africkou postel a necháte vysušit. A jak se projevuje suchá metoda chuti? Jde o to, že díky fermentaci z celého zrníčka dostanete daleko šťavnatější, ovocitější chuť, zároveň daleko více sladkosti. Hodně to ucítíte, když budete pít kávu takovou rumovitost. A to je přesně ono, jak se projevuje v chuti suché zpracování. Na druhou stranu, tady tímto zpracováním ovlivňujete už vůbec jakoby to podstatu věci, a to je to chuť zrníčka, a to vlastně někteří farmáři nechcou, proto se od této metody hodně ustupuje. Poslední nejvíce používanou metodou je takzvaně honey, neboli medová. Její název se pojí hlavně s tím, že v chuti cítíte třtinový cukr nebo med. Zároveň tahle metoda je hodně spojená s Kostarikou, protože se zde nejvíce používala. No jaký je postup při tady téhleté metodě honey? Jde o to, že kombinuju oba předchozí, to znamená suchou i mokrou metodu zpracování, ale zároveň nepotřebuju takové množství vody. A nejdříve mechanicky, na tom stroji, co jsme si ukazovali, odstraním část slupky třešně, ale část si zanechám. Tohle nechám vysušit a zabraňuji tak fermentaci a dalším plísním. No a ve finále, když mám suché tady tohleto zrníčko, odstraním zbytky kávové třešně a košilku a mám hotové zelené zrno, které můžu dál prodat. A co se děje, když vám zůstane po zpracování kávy spoustu kávových třešní, nebo spíš slupek z kávových třešní? Suší se na kaskadu, to se dělá potom čaj a dále se prodává. Taková třešnička na dortu, když budete sušit ať už kávové zrna nebo tady kaskadu, tak je dobré vědět, že potřebujete na to pletivo do afrických postelí a ideálně bezbarevné. A to mě právě tady farmář říkal, že bylo docela problém v Africe sehnat, že si musel některé věci dokonce tahat i z České republiky, aby vůbec byl schopný tady tohle udělat. No a když jsme u těch perliček na závěr, tak při sušení kávy. Jde o to, že farmář si napíše, kdy dal kávu sušit. Musí rovnoměrně rozprostřít a maximálně 3 až 4 cm do hloubky a zároveň musí neustále promíchávat. Je to z toho důvodu, že na ostrém africkém slunci se káva na vrchu usuší daleko dřív, než ve spodu, kde cítíte vlhkost. No a jak poznáte, že je káva suchá, a můžete ji začít zpracovávat dál. Jde o to, že potřebuju odstranit tady tuhletu slupku. A ve chvíli, kdy odstraním slupku, tak si prstem zajedu do zrníčka. A pokud mě zůstane vryb, a
a uvidím, že je tam vrib, tak káva má v sobě ještě obsah vlhkosti, musím pokračovat dál v sušení. Pokud naopak už nedokážu přes zrničko udělat nechtem vůbec nic, tak je káva dostatečně suchá a může jít do mlýna na odstranění pergamenu. Tohle zdánlivě vypadá jako odpad, ale pořád jsou to kávová zrna, která se dále třídí. Je to takzvaně C-čková kvalita, a kterou můžete znát například z některých kávových řetězců. Takže tuhle kávu si tady farmáři ještě vezmou a budou ji dále třídit. Padla, konec směny. No a když se ukončí směna, tak se africké postele ještě zakrývají igelitem, aby přes noc nepadla rosa a nenavlhly znovu, protože vlastně kávu sušíme.